papa. To je úžasná řeč. Hakuna Matata. S ňou se fajn pretlčíš. Žádné trable, máš život srandovný. Vezma podně nám, reč to zlíhní. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ano, to je naše moto. Co je to moto? Preca všetko, ty moto vidlo. Chlapče, tyto dvě slovíčka vyriešia všetky tvoje problémy. Presně tak. Pozri se na Pumbu například. Hej, keď v prasiatom rásom bol. I dnes je krásom bol. Nádhera. Však. On mal vůň, která byla zvláštna už tým, že tam v savane účinkovala jako plyn. Prvou kožu nosím, v duši velký žal. Trpel jsem, s vůňou tou všade sám jsem stál. Stavil hodnou, kuda! Chcel jsem si jméno zavedl, o jakou jsme byť prdol. Hej, Pumba, před děťmi nie. O, pardon. Hakuna Matata, to je frázička fráz. Hakuna Matata, věc si zátavňáš. Ne žádné trable, život je srandovný. Hraj, mladý, bez hlavy stačí. Do černých dní, Hakuna Matata. Vítaj v našem skromnom príbytku. Tak tu bývate? Býváme, kde chceme. No, domov je tam, kde můžeš zložit zadok. To je nádhera. Mám hlad. A já taky, že by som zožral aj celou zebru. Ale zebry sa nám už minuli. A čo pak voň? A hroch? Nie. Počuj, chlapče, ak chceš s nami žiť, prejdi na našu stranu. Vidíš? Tam určitě splašíme něco pod zub. Blá, čo je to? Larvička. Nepáči sa ti? Fuj, hnusné. Lepší jako kuracinka. Odporná, ale aspoň na síť. A toto je hotová delikatesa. Pikantné. A k tomu príjemně chrumkavé. Neboj sa, zvykneš si. Daj na moje slova, máme sa tu super. Žiadne záväzky ani povinnosti. Ó, je pekne vypasený. A teraz, mladý, pekne ochutnaj, prosím. Tak teda, Hakuna Matata. Odporná, ale aspoň na síti. No vidíš. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna. Len žádné trable, život je srandovný. Bez hlavy stačí do černých dní. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata.